Dobrý den, v tomto videu bych vám chtěl představit náš online konfigurátor korpusu. Je to online nástroj bezplatný, který můžete používat pro plánování korpusu s použitím našeho kování. Dostanete se k němu tak, že na našich stránkách bloom.com/cz nebo zadejte rovnou bloom.cz, najde to. Tady v horní části je tlačítko e-services a po jeho zmáčknutí se vám rozbalí taková obrazovka a tady stačí vyplnit jméno, příjmení, e-mail a firmu a zaregistrovat se a potom vám na ten e-mail přijde link s přihlašovacíma údajema. Po zaregistrování se vám objeví volba konfigurátor korpusu. Po jejím stisknutí zadáte novou konfiguraci a dostanete takovýhle základní bednu korpus, u který je potřeba nastavit parametry podle výrobku, který chcete dělat. To se dělá tady vpravo nahoře v základním nastavení. Nastavíme parametry výšky korpusu, takže můžeme dát takovou klasiku pro spodní skřínku 725, 600 šířku, třeba necháme 550 hloubku, ty údaje tam budou ty poslední, které jste zadávali, takže nemusí to být přímo tyhle čísla, dáte parametry vašeho výrobku. Mezera, kolik je vlastně přesah čela, respektive mezera k horní hraně korpusu od dvířek, to samý dole, přesahy vlevo a vpravo a pokud budeme dělat víc čílek, tak jaká bude mezera mezi nima. Další parametr jsou záda, zadní stěna, ta se dá konstruovat různýma způsobama podle zvyklosti v každé firmě. Buď to může být klasika nastřílená z vrchu, nastřílený solák nějaký na korpusu, nebo to může být vložený uvnitř jako průběžný, pak jsou vlastně drážky v bokách a sponky jsou na půdě a na dnu, nebo různé další varianty, stačí si to proklikat a nazoomovat vlastně, podívat se kolečkem, jak ta konstrukce konkrétně vypadá. My pro tu jednoduchost tam necháme ty naložený záda nacvakaný sponkama navrch. Další parametr důležitý bude půda korpusu, kde buď to může být plná deska, případně to můžou být svlaky, může být jenom jeden vepředu, jeden vzadu, případně úplně bez půdy. Necháme si takovou klasickou kuchyňskou skřínku, kde ještě můžeme nastavit, jestli ty vlisy budou vepředu a vzadu na stojato nebo na ležato. Takže to už objevíte. A jak ty svlaky budou široký. Můžeme si udělat třeba stovkový. Další, co jde nastavit, je odstup od přední hrany a od zadní, podle toho, kterýho ten parametr změním. Takže určitě, pokud děláte nějakou fásku, vepředu nějaký odskok, jde to tady nastavit. Co je ještě dobrý, je tady vlastně zobrazení možný nápovědy, kde když kliknu do jakéhokoliv okýnka, tak mi to ukáže takovouhle grafikou vlastně ten parametr, který právě vyplňuju. Takže pro ty začátky určitě to může být pomůcka dobrá. Tak, další, to samý můžu nastavit zase s dnem. Jde tady i nastavit, jestli to dno bude průběžný, což se používá vlastně, pokud dělám třeba zátěžový skříně, tak potřebuji to dno mít vlastně jako podstavený pod bokama, takže to jde taky samozřejmě zvolit. My necháme, dejme tomu, tu klasiku. Zase tam jsou různé odstupy,
to chce prostě vyzkoušet, respektive nastavit to, co potřebujete vyrábět. Boky můžou mít i různou tloušťku, levej a pravej. Takže pokud mám takhle tu základní bednu, se kterou jsem už v pohodě, můžu pokračovat dál vlastně k nějakému zadávání předních ploch. To se dělá tady na té levé straně, v záložkách vzhled a uspořádání. A dělení vlastně té přední plochy dělám tím, že přetahuju na to mezery. Takže vlastně kolik řezů, když to řeknu, tam chci mít. Takže takhle jsem chytil horizontální mezeru, jednu a druhou. Teď mám nějakou klasickou zásuvkovou skřínku, respektive přípravu, a potřebuji nastavit parametry, respektive vejšky těch jednotlivých čílek. Takže vysvícením, kliknutím na to čelo, se mi zobrazí tady dialog a nastavím nějakou klasiku, třeba 286. Tím se upraví rovnou ta vejška. Tady můžu dát zase 286. A zbývá mi těch klasických 142. Takže pokud jsem si nastavil takhle z páry, tak můžu potom pokračovat k volbě kování. Jsou tady potom ještě i další volby, že třeba tu prostřední můžu vynechat jako otevřenou niku, pak se tam udělá vlastně díra. To už je vždycky o konkrétní situaci, kterou chcete plánovat. Ale pro tohle základní myslím, že takhle stačí. Teď jak tam dostanu kování? Mám vlastně udělanou skřínku s čelama a potřebuju kování. Takže to je záložka kování a budu tam dávat zásuvky, patrně kovový, takže to jsou box systémy a začnu vnitřní, respektive zásuvkou nebo čelním výsuvem. Takže zase chytnu a přetáhnu na tohleto místo. Respektive na místo, kam chci. Zobrazí se dialog, kde vlastně vybírám řady kování z našeho sortimentu. Můžeme dát třeba nový Merivo box v barvě Orion. Takhle se proklikám tím dialogem, kde jestli to bude klasický čelní výsuv nebo něco speciálního, podřez nebo prokoš. Takže máme obyčejnou zásuvku. Chceme s relingem a dejme tomu bez vnitřního uspořádání. Tady potom jde volit vlastně i vybavení té zásuvky a ten systém je potom doplní vlastně vnitřní vybavení do té zásuvky. Ale my teď zůstaneme u prázdné zásuvky. Zase tlačítko další. Tady vybíráme vlastně dílku pojezdu. Ten systém nám redukuje vlastně ty jmenovité dílky podle hloubky korpusu, takže mi nenabídne něco, co se tam nevejde. Takže mně stačí pro 600 40 kg nosnost a chci 500. Další, co volím, je, jak budu přidělávat korpusovou lištu, jestli eurošroubama nebo vrutama. My doporučujeme eurošrouby. Montáž čela, jestli bude na insertu nebo na vruty. Určitě mnohem pevnější spoj je inzerta. A technologie pohybu zásuvky, jak ta zásuvka bude jezdit. Buď to bude klasická zásuvka s tlumením, což je volba Blue Motion, nebo na servo drive, nebo na typ on Blue Motion. To nejjednodušší necháme teď Blue Motion. Boční stabilizace u takhle malé zásuvky potřeba není. Stabilizace čela taky nemusíme dávat. A krytka pro zední stěnu, to je takový výmez mezi relingem a bočnicí, ne. Takže dáme jako poslední volbu převzít. A teď se nám ukáže už ta zásuvka vlastně v tom systému, nebo v tom korpusu. A teď máme dvě možnosti. Pokud chceme úplně stejnou hodit do té horní, tak to můžeme udělat tady tím tlačítkem, těma listama jako kopírovat. A ten systém udělá tohleto. A nebo, já to teď smažu zpátky, si tu zásuvku můžeme uložit, pokud ji budeme používat pravidelně, tuhle konfiguraci 40 kg Merivo box šedej s relingem, tak pomocí tady té hvězdičky s tím pluskem si ji můžeme uložit mezi takový top používaný produkty.
aby jsme nemuseli po každý procházet ten dlouhý dialog s těma volbama, tak si můžeme udělat takový zjednodušení makro, jako zkratku. Takže dám to uložit jako předlohu a tady si popíšu Merivobox 40 kilo, antracit, dejme tomu, ať to mám jednoduchý, s relingem, výška 1 E. Tak, dám přidat. A teď se mi tady už ukázalo v té rychlé volbě. Určitě bude důležitý, jak si to člověk pomenuje, ale můžu potom už stát vlastně odsud a nemusím procházet celý ten dlouhý dialog. Takže je to taková zkratka, kterou určitě stojí za to trošku promyslet a nastrkat si tam ty takový ty rychlé věci. Já už tady mám z minula takhle udělanou násuvku Merivo v M-ku, takže tu už teď můžu vzít a rovnou ji hodit sem. Takže teďka mám takovýhle korpus. Další, co můžu ještě plánovat u toho korpusu, je spojení vlastně těch jednotlivých dílců na kolíky, což je ve volbě ostatní tady vlevo. Přetáhnu na ten korpus dřevěný kolíky a systém mi doplní automaticky vrtelný spoje. Pokud to vrtám na ENCu anebo na nějaký kolikovačce, můžu k tomu mít i plánky. Parametry toho vrtání můžu nastavit tady vpravo, jaký průměr kolíků budu používat, jak dlouhý, jakou sestavu těch kolíků, protože ne každý dělá takhle 3 kolíky, někomu stačí 2 z různou roztečí, 2 kolíky 32, kolík plus nějaký konfirmát nebo vrut, případně jeden kolík. Takže když necháme ty 3 kolíky, další, co se nastavuje, je vlastně pozice od přední hrany. Takže když tady dáme 10, tak je vidět, že jsem to podlez ten limit. Minimální limit je 13, takže mě to i hlídá ten systém. Takže vidíte, že se posouvají takhle ty řady. A to samé ještě můžu měnit jinak pro půdu, respektive tady pro ty svlaky. Můžu nastavit parametry toho vrtání a stejně tak můžu upravit pro dno tu skupinu vlastně. Takže může vypadat dno třeba vrtání jako na 4 dvojice, a 50 od přední hrany a od zadní. Takže to už je o tom, co člověk konkrétně potřebuje. Pokud už jsem s tím spokojený, je tady vlevo záložka výsledek. A tady se dostanu vlastně do takového dialogu, kde mám nějaký 3D náhled, tady hrubý popis toho korpusu, je tady seznam kování, který potřebuju, nějaký informace pro plánování z toho korpusu, soupis přířezů, pak tady jsou nějaké obecné informace pro výrobu, respektive pozice vrtání, takže mám tady už vytažený vlastně pozice těch jednotlivých lišt korpusových a vrtání v čílku a nějaký montážní návody. To celé samozřejmě, tu sestavu, tu skřínku můžu i uložit. To se dělá vlastně tady záložkou vpravo tou disketkou, kdy dám přidat k projektu, korpus pojmenuju pokus 1 a dám ho přidat. Takže teď ho mám uložený. Další možnost, co s tím korpusem můžu udělat, se tady vrátím, je exportovat výsledek toho plánování. Můžu ho exportovat buď to jenom jako mrtvý data v podstatě do PDF nebo Excelu, kde si můžu zaškrtnout, jestli chci do Excelu exportovat přířezy jenom nebo artikly a dám tady stahování. Pak se tady dole na liště, aspoň v mém případě, objeví ten soubor. A když se podívám do toho exportu,
tak vidím vlastně tady dole záložky, takže mám seznam artiklů pro celý korpus, seznam jednotlivých přířezů s rozměrama, že odsud už můžu třeba do nějakých nářezových plánů vykopírovat rozměry těch dílců a může mi to trochu usnadnit práci. Mám tady název, množství, jako i kusovník. Další export, který je možný, je v CADovských datech, pokud chci ten korpus používat dál jako ve 3D, jako celou sestavu, tak můžu vyexportovat v různých formátech celou tu skříň, včetně kování, včetně vrtání pro ty kolíky. Vlastně kompletní sestavu a tu potom, dejme tomu, rozpadnout a na jednotlivý dílce a ty dál zpracovávat. Jsou tady pak vlastně možnosti, v jakým formátu to exportovat ve 3D. To chce prostě vyzkoušet podle toho, jakou má zrovna vaše dílna nebo vaše výroba nebo vy potřebu. A třetí možnost exportu je ve formátu BXF, což je takový glumácký formát, kde exportujete do partnerských softwarů. Tady stačí vybrat vlastně, u nás hodně rozšířená bude asi Prostovka, která má nějaký modul, který jde doinstalovat do Prostovky a ten umí potom číst vlastně ten formát BXF a potom tu skříň dostanete vlastně celou včetně vrtání, včetně kování do Prostovky. Můžete ji potom použít buď na modul vlastně na nářezový plány, anebo ji použít prostě pro vizualizace, případně jakkoliv. Takže pak stačí stáhnout a je tady možnost tohohle exportu. Takže další, co si ukážeme, je naplánovat výklop Aventos. Zase to začne od nového korpusu, kdy dostaneme nějakou základní bednu a nastavíme její parametry. Takže dáme výšku korpusu třeba 800, šířku můžeme udělat samozřejmě trochu širší, hloubku dáme třeba 330. Z 18 budeme dělat mezera, nahoře bude 2 mm, protože budeme dělat HF, takže víme, že tam budou panty. Pak bude přesah ze spoda taky 2 mm a další, mezi těma buňkama jde přeskakovat tabulátorem, nemusíte vždycky klikat myší. Vlevo vpravo 2 mm a mezi čílkama 3. Zadní stěnu musíme trochu upravit, protože budeme chtít tu skřínku věšet. Takže dáme to vlastně do polodrážky, dejme tomu, to už je zase na preferenci každýho. Je tady potom možný vlastně doklikávat, jestli chci i tu půdu přetáhnout, dno uskočit. To už je opravdu na volbě, jak potřebujeme. Můžeme dělat třeba koncovou skřínku, kdy jeden bok bude mít drážku a druhý vlastně končí. Jo, tady je to vidět. Takže to už je opravdu na tom, jak potřebujete upravit si ten korpus. Takže pokud máme základní parametry té bedny, tak ještě musíme změnit vzhled, kdy přetáhneme, protože HF je dělený výklop. Takže ho přetáhneme takhle tu horizontální mezeru. Tak, pokud chci stejně velký čela, tak tím, že tahám takhle tu spáru, tak v jednu chvíli to zmodrá a vidíte, že tady ty čísla jsou shodný. Takže to bude pro mě, dělám symetrický HF. A můžu vzít kování, systémy výklopu, Aventos HF a přetáhnout ho na korpus. Proběhne zase ten dialog, kdy vybírám vlastně barvu krytek. Pokračuju. Rádius čílka, dejme tomu 2 mm, nějaká ABS-ka. Pokračuju. Teď jsou dotazy na panty, takže to je, jaký používám vrtání. Můžeme dát expando.
To jsou vlastně hmoždínky s připraveným brutem. Výběr podložky, křížová přímá, určitě líp vypadá přímá, je skovaná pod ramínkem pantu. A zase v expandu podložku, materiál ocelovou. Tak, expandu máme, misce, to už jsou středové závěsy, tady to je vidět. Přímý podložky. A zase dáme expando, čelníkování pro ramena. A expando. Tak, dáme další. Bude to klasika na úchytku bez servodrivu. Omezovač úhlu nebudeme dávat. Krytku misek můžeme, nemusíme. To už je na každým. A pokud jsme s tím OK, dáme převzít. Ten systém mi tam takhle doplní zdvihače. Takže vidím, že už tam mám nějaký pozice vrtání. Potom samozřejmě budu moct přidat nějaký police do toho vybavení toho korpusu. To je v té záložce vzhled a uspořádání, kdy můžu přitáhnout polici a vidím, že ten systém je vlastně redukuje hloubku té police podle kolize s těma ramenama. Takže mě nenechá udělat žádnou chybu, že by se mi to pak někde potkalo. Takže dejme tomu takhle zhruba na nějaký třetiny. Tady ještě pak můžu ručně editovat vlastně pozice těch polic, o kolik je ta police zevnitř, střední hrany vlastně zkrácená, ten odstup a teda to už je opravdu na každým, jak potřebuje. Další je tady možnost ještě v záložce ostatní přidat závěsné kování, takže přetáhnu. Dejme tomu, že bude na šrouby a bílé převzít. A doplňují se mi tam takhle závěsy. Takže pokud tu skřínku už mám komplet, zase můžu přidat ještě kolíky, pokud chci, aby výkresy vlastně nesly i kolíkový spoje, nastavit zase parametry těch kolíků a korpus můžu potom uložit. Takže přidám k projektu. A dám to projektu pokus a test. Vybrat a bude se to jmenovat ten korpus Alentos AF test. Přidat. Tak, takže takhle se plánujou výklopy. Je to potom samozřejmě možný. Pokud budu dělat druhou skříň podobnou, můžu to i upravit v tom základním nastavení její šířku třeba na 1100. A ten systém mi sám přepočítá vlastně ten výkonnostní faktor toho výklopu a upraví mi to kování vlastně tak, jak aby správně fungovalo. Takže teď jsem to změnil na 1100 a můžu si takhle ukládat jeden výklop vlastně za druhým a udělat si třeba knihovnu, pokud to potřebuju. Můžu to exportovat vlastně dál a potom využívat třeba při návrhu v kuchyních. Jo, to, co tady teď probíhá, je vlastně to, že ten systém za nás probíhá to proklikávací kolečko a upravuje vlastně ten výkonnostní faktor na pozadí. Jo, takže teďka bych mohl uložit, mám to v 900 a tu skříňku můžu uložit jako další do stejné knihovny. Takže dáme zase přidat projektu, test, šíře 900 třeba. Tak, takže takhle se s tím potom dá pracovat. Tak další, co si zkusíme naplánovat, je
klasická troubová skříň, vysoký komín, dole zásuvka, vnitřní zásuvka, nad tím trouba, mikrovlnka a nahoře výklop. Takže nastavíme si parametry korpusu, dejme tomu klasiku 2 metry vysoký, šířka bude 600, hluboká o něco víc, nějakých 560. A další, co je potřeba upravit, záda, většinou, aspoň co jsem viděl, se dělají takhle s podskokem, takže dejme tomu nějakých 40 mm odzadu, ale to je samozřejmě na zvyklosti. A pak musíme upravit dno, protože to bude těžká skříň se spotřebičema, aby nedošlo k poškození toho spoje, tak musíme to dno vlastně podstavit pod korpus. Takže bok levej i pravej uděláme jako průběžný. A teď vlastně ty boky, které nesou váhu, jsou postavený na dně. Tak, takže máme takovouhle škatuli a teď ji musíme nějak rozdělit. Takže vzhled a uspořádání vlevo a budeme tahat mezery. Takže jedna mezera bude dole, tam, kde bude ta zásuvka, další bude pro troubu, další bude pro mikrovlnku. Tak, teď musíme nastavit nějaký rozměry těch čílek, takže začneme od spodu. Tam bude asi taková klasika, možná 580, 575, jak kdo používá. Tohleto vím, že potřebuji jako otevřenou niku, takže tady vpravo zaškrtnu checkbox otevřená nika, tím se to čelo ztratí. To samý udělám u toho mikrovlnkového prostoru, takže zase otevřená nika a prázdný. A s vrškem ještě počkáme. Teď potřebujeme dát mezidna, aby nám ty spotřebiče měly na čem ležet, takže natáhneme mezidno. A v tu chvíli, kdy to mezidno zmodrá, tak je vlastně přesně na prostředku za hranou toho čela. Takže půlka je dolů, půlka je nahoru. Jde to samozřejmě upravovat. Pokud chci změnit tenhle rozměr, můžu si nastavit libovolně, jak potřebuji. Trošku nazoomuji, aby to bylo vidět. U toho mezidna můžu ho dát třeba 15, tím spadne až dolů, anebo třeba jenom 2, tím zase vyleze nahoru. Takže vždycky, když je tam 7,5, je to počítaný, že 7,5 je skovaný za tou hranou čela, pak je 3 mm, což máme v parametrech spáry, a pak druhých 7,5. Takže teď vlastně kouká 18 minus 7,5 nad tu spáru. Tak, snad jsem to nedamotal moc. Další mezidno potřebujeme pro mikrovlnku. A další mezidno potřebujeme nahoru, aby se ta skřínka uzavřela. Teď potřebujeme nastavit tuto světlost v týnice pro spotřebič, což bývá většinou nějakých 595. To je tady ten parametr světlá výška dole. Takže nastavíme 595, takhle se nám to cukne. A to samý uděláme s tou horní policí, jenom vysvícením. A zase nastavíme parametr, který chceme. Jakou díru chceme pro tu mikrovlnku. Já dám třeba nějakých 350. Náleží, jaký typ a jaký kus tam potřebujete dostat. Tak, takže teďka máme upravený ty rozměry čílek. A další, co potřebujeme, že pokud to budou vestavěný spotřebiče, tak potřebujeme, aby ty záda tam nebyly, aby ty spotřebiče mohly větrat a byl tam přístup nějakým elektrice k zásuvkám. Takže to můžeme udělat tak, že vysvícením téhle dané police a volbou rozdělení zadní stěny, což je tady vpravo, přerušíme v tom místě ty záda. Můžeme to udělat po kouskách pro názornost, nebo vzít horní a spodní a přeseknout ty záda vlastně jenom tam. Teď, když se na to podíváme zezadu, tak nám tady přibyly spáry, takže můžu vysvítit už ty jednotlivý záda. A
volbou žádná zadní stěna je vlastně smažu. Takže tady a žádná další stěna jsou pryč. Takže takhle máme připravenou bednu pro korpus a můžeme začít tahat kování. Takže rozklikneme vlevo kování, budou to nějaký zásuvky, takže box systémy. A já už jsem si tady nachystal, což říkám v první části, ty předpřipravené vlastně šuplíky. Takže dolů si dám Mario Box ve 40 kg, klasiku s relingem. A mám tady nachystanou vnitřní zásuvku M-kovou, kterou vlastně jenom přetáhnu. Pokud nachystanou nemáte, tak samozřejmě můžete táhnout tu volbu zásuvka čelní výsuv a projít tím klikáním, systém vás povede. Můžu s tou zásuvkou hýbat tak, jak potřebuju, můžu ji dát až těsně pod vršek, pak by se musela otvírat za spodní hranu, anebo tam nechat nějaký 2 cm, aby tam šli strčit prsty a chytit to za horní hranu. Tak, další, co bude potřeba, určitě nějaký závěsy, respektive závěsy Aventos, výklop Aventos do horní části. Takže jdu na výklopy a tam bude stačit nějaký AL-ko malý. AL-ko, HK-čko, pardon. Viděl bych to na HKS-ko. V tmavý krytce. A určitě v expandu. Ta pevnost je úplně jinde než u vrutu. Tady můžu zvolit vlastně, jestli chci otvírat na typon nebo na tlumení, nebo klasicky za uchytku s tlumením. A jdu tady nastavit i omezovače. My žádný nepotřebujeme, takže dáme převzít. A v tuhle chvíli máme tu skříň v podstatě hotovou. Pokud se ještě rozhodnu nahoru dát polici, můžu, když se tam vejde. A pak je to zase vzhled, uspořádání a police. Takže jenom někam kolem středu. Zase u té police, pokud chci, aby mi to vypočítalo nějaký pozice, když se to rozsvítí modře, tak je to vlastně uprostřed té niky. A můžu si tam nastavit počet děr nahoru a počet děr pod polici. Takže mi tam přidá vlastně takovou sestavu dírek, aby s tou policí šla hýbat. Tak, pak samozřejmě výsledek můžu uložit, přidat k projektu troubová skříň 2 a přidat. Takže další, co si vyzkoušíme, je potravinová skříň s vnitřníma zásuvkama. Nastavíme parametry korpusu, takže výšku skříně, tady vpravo klasiku 2 metry. Šířku můžeme dát 450, hloubku třeba 560. Materiál bude z 18, nahoře můžeme mezeru nechat, dole třeba 2 mm, vlevo vpravo můžeme nechat. Zadní stěnu můžeme nastavit samozřejmě jinak, tak jak potřebujete, ale vyzkoušíme třeba nějakou drážku s odskokem třeba 40, aby tam nějaký prostor do toho skříní a můžeme začít vkládat v podstatě zásuvky. Takže sekci kování, box systémy a budeme vkládat vnitřní zásuvku, takže přetáhneme do korpusu vnitřní zásuvku. Tady je na výběr nějaký výmez, určitě nebudeme žádný používat, protože
použijeme PAN s nulovým přesahem, takže není potřeba podkládat spoje s ničím, aby šly otevřít jířka. Takže dáme žádnou. A otevře se nám dialog s výběrem zásuvek, takže dáme nový systém Merivobox, třeba v Orion šedý. Proklikáme klasicky ten výběr, budeme chtít nejdřív spodní zásuvku, klasiku s relingem, dejme tomu bez vnitřního uspořádání a v přední části to čelo bude s relingem. Další v pětistovce, v 45 šířce skříně určitě bude stačit 40 kg nosnost. Tady je možnost posunout tu zásuvku na hloubku. Není potřeba technicky, takže necháme bejt. Eurošrouby určitě při pevnění pojezdu, to je samozřejmě doporučená varianta a stačí technologie pohybu Blue Motion klasicky s tlumením. Boční stabilizace není potřeba, krytko pro zadní stěnu, to je takový výmez mezi relingem a bočnicí, který je to takový designový doplněk, takže nemusíme dávat. Takže dáme převzít, už se nám tam skočila první zásuvka. A pokud chceme pokračovat dál takhle, vkládat jednu za druhou, tak můžeme zase buď to duplikovat, tady vpravo těma složenýma listama kopírovacímu, anebo si vytvořit vlastně zase pro příště takový makro, což můžu udělat. Takže si tam dám nějaký název Merivobox, vnitřní F-ko s relingem antracit. Tak a dáme přidat. Takže už mi tady skočilo, takže potom můžu buď přetahovat rovnou zásuvku, když si ušetřím ten proklikávací dialog, anebo tady pokud mám vysvícený tu šuple, tak jenom nakopíruju vlastně jedno za druhou. Klasické rozvržení jsou čtyři zásuvky, tyhle ty vyšší s relingem v potravinové skříni, potom většinou jako pátá je už nízká, klasický jenom M-ko. Takže tu si tam teď doplníme. Takže vnitřní zásuvka. Přetáhneme do korpusu. Takže zase Merivobox. Orionu. Budeme chtít už jenom výšku M, bez vnitřního uspořádání, zase 40 kg nosnost a můžeme to převzít. Takže se nám tam doplní a teď potřebujeme doplnit panty na dveře. Takže můžeme nahrubo rozházet ty zásuvky. Samozřejmě takhle jenom tažením s nima jde posouvat. Takže uděláme tam nějaký prostory pro panty a přidáme závěsy. Dejme tomu, že to bude nalevo otvíravá skříň. Přetáhli jsme panty. Budeme chtít určitě závěs s nulovým přesahem. Ten vlastně při otevření už na 90 stupňů vytahuje nebo ty dvířka už jsou mimo korpus, takže nebrání na otevření zásuvek. Budou to naložené dveře a tyhle parametry samozřejmě můžeme upravit, ale v základu jsou přednastavené na tu klasickou situaci. Clip to Blue Motion s integrovaným tlumením závěs, poniklovaný a expandu, což je velmi pevný spojení hnuždínka s předmontovaným rutem. Vybereme podložku, dáme přímou, ta je skovaná pod ramínkem pantu, zase v expandu a ocelovou variantu. Další. Pokud chceme omezovat úhlu, když ta skříň třeba je někde na konci sestavy, můžeme tady zakliknout, doplní se to do objednávky.
já to teď tady dávat nebudu, krytky misky, pokud chceme krytku misku, zaškrtneme ano, pokud chceme krytky ramínka, já dám ne, ať to je teď jednodušší. Takže převzít a ten tak, systém nám navolil tři závěsy, pokud chci upravit počet těch pantů, je možný to tady vpravo tou tuštičkou vlastně editovat ten dialog, který jsme procházeli s těma pantama a upravit. Tady v té sekci v kontrole montáže, v tomhle rozhodnutí a je možné tady navýšit počet třeba na 4. Pokud už dalšího nic nechci měnit, dám tlačítko převzít a systém mi tady dosype jeden pant. Tak, další, co určitě v té skříni bude, nějaká pevná police v horní části. Takže doplníme mezidno. A teď můžeme upravovat i rozvržení těch zásuvek. Potraviny v skříních se ukládají podle zvyklostí každé domácnosti různě vysoké předměty. Hodně často jsou vlastně v té spodní části nějaký balený nebo petlahve prostě. A je možný samozřejmě posouvat s těma zásuvkama tak, abych dostal dole správný úložný prostor, aby ty petky se tam vešly. Výšku úložního prostoru vidím tady vpravo. Když vysvítím tu danou zásuvku, tak vidím vlastně tady v pravé části, kolik je úložný prostor. V tomhle případě je to 363 mm, petky mají nějakých 350, takže bych to mohl nechat. A takhle, pokud vím, že ten zákazník ukládá prostě nějaký daný balení, tak můžu posouvat ty zásuvky tak, abych upravil vlastně ty rozpaly těch zásuvek, aby vyhovovaly k tomu danému požadavku. Takže to je jenom k tomuhle. To samé samozřejmě můžu upravovat pozice těch závěsů. Můžu je přetahovat tak, jak potřebuju. Vždycky, jakmile dojdu už k tomu rozmezí, kde už to nejde, tak ten závěs přeskočí do té další mezery. Takže jenom takhle rukou, anebo můžu zadávat přímo kótu tady v pravé části pozice, v které chci, aby ten závěs byl. Tak, takže to by byla potravinová skříň. Takhle v kostce. Samozřejmě můžu doplnit zase kolíkový spoje. To jsme si ukazovali už v minulé části, jenom pro informaci. A výsledek můžu samozřejmě uložit, takže já si to přidám zase k tomu projektu, který tam mám ten test a dám tam potravinová skříň 450 a dám přidat. Výsledek toho plánování můžu samozřejmě vyexportovat. Kdy v záložce export si můžu zaškrtnout vlastně, který věci chci vyexportovat do toho PDFka. Že pro zajímavost zkusíme, jak vypadají výrobní podklady. Takže si stáhnu PDFko z podklady k potravinové skříni. Tak, tady už mi dole vyskočila. A dostanu vlastně takovouhle dokumentaci. Která obsahuje vlastně všechny informace, jak o chování, o artiklech, tak o soupis, tak je tady vlastně soupiska dílců, které jsou potřeba a samozřejmě v té
další části jsou tady nějaké informace o chování a co je hodně důležitý, jsou tady výrobní výkresy pro každý dílec. Takže když odroluju takhle dolů, tak jsou tady pak jenom pozice vlastně v podstatě vyčíslený hladiny těch pojezdů, kde jsou navrtaný a hladiny pantů. A nebo to najdu klasicky v technických výkresech, kdy tady jsou rozkreslené vlastně otvory, které potřebují vyvrtat, aby ta skříň se dala vyrobit. Takže to je asi vše k potravinové skříni. Tak další, co zkusíme, udělat nějakou netradiční skříň, něco takového jako televizní stolek, aby jsme vyzkoušeli nějaký vertikální dělení nebo kombinaci. Takže nastavíme si zase parametry korpusu, kdy výšku dáme nějakou nižší, třeba 600, šířku naopak uděláme širší, třeba 1800, hloubku můžeme udělat hlubší, aby se tam našly nějaký zajímavý pojezdy. Síla desky z 18 určitě bych volil, aby ta horní varianta byla, ta horní půda, aby byla průběžná. Stejně tak bych upravil dno, takže zase přehodím na průběžný, takže bude vlastně podstavený pod těma bokama. Ale to je samozřejmě na vás, tohle je jenom ukázka. A budeme chtít takovouhle plochou komodu vlastně rozdělit nějak na výšku. Ještě záda v podstatě můžeme teď nechat, to jsme si ukazovali v minulých videích, jak upravit záda, takže to asi zvládnete, to teď nebudeme řešit. Tak, takže máme takovouhle základní bednu a zkusíme nějakým způsobem rozdělit. Takže je tady možnost nejenom horizontálních mezer, což jsou vlastně typicky nějaký spáry mezi čílkama zásuvek, ale je možný dělit i ten korpus vlastně vertikálně, takže já se sem natáhnu takovouhle vertikální mezeru s tím, že pak je možný dělit ten vlastně korpus ještě mezi stěnama. Ale dejme tomu, že tady budu chtít v té jedné části nějaké zásuvky. A vidíte, vždycky, když to zmodrá, tak se to zarovná buď s tou sousední. Je to vždycky nějaký záchytný bod. Jo? Takže teď, jak ta lišta zmodrá, tak vlastně je zarovnaná s tou sousední. A dejme tomu, že budu chtít tady udělat další šuple a tuhle spodní část nechat třeba otevřenou a tady udělat takové zásuvky. Tak, takže natáhneme tam nějakou mezistěnu, zase když modrá, tak je vlastně nacentrovaná za tu spáru, kterou jsme tam vytvořili. Zatím to tahám jenom od oka, ty rozměry samozřejmě jdou potom opravovat buď tažením, anebo zadáním. Tady v té pravé části vlastně přímo parametry. Tak a udělám ještě mezi dno. Tady, aby se nám to uzavřelo pod tou zásuvkou, nebo můžeme tu nýku nechat nahoře odevřenou na nějakou elektroniku. A to by v podstatě nahrubo ten kaslík takhle byl asi v pohodě. Takže zkusíme do toho natáhnout nějaký kování. Tak, takže dáme tady nějaký box systémy, vezmu tady něco pro jednoduchost připravený, třeba Antaro Dčko s jedním relingem, tak ho šoupnu sem. Tak, to samý uděláme na tu pravou stranu. A dejme tomu, že jdu i uprostřed.
Tak, potom potřebujeme nahoru ještě doplnit zásuvky, ty nemám zatím uložený, nějaký Antarev M-ku, takže to tam natáhnu klasicky ručně s tím dialogem. Takže dáme Antaro, bílý variantě. Je to zásuvka, výška M, bez vnitřního dělení. Dostanu tam 600 ve 30 kilech, to u takové malé zásuvky bude určitě stačit. Zase zvolím montáž pojezdů, čelního kování, inzerta a stlumením. A v podstatě to můžu převzít. Takže ten systém mi tady doplní zásuvku. Jak jsme si říkali, já si uložím do oblíbených. Takže se tady napíšu Antaro M-ko bílá 40 kilo a 600. Tak, takže už ji tady vidím a šoupnu ještě sem na tu pravou stranu. Tak, teďka potřebujeme upravit to, aby tady vlastně tohle byla otevřená nika, takže vysvícením tohohle čílka tady přehodíme vpravo ten posuvník a stane se z toho vlastně otevřená díra. Tak, takže pokud bychom třeba chtěli ještě tady vynechat záda v té otevřené nice, aby tam šly protáhnout nějaký kabely, tak je možný rozdělit vlastně ty zadní stěny vždycky tam, kde jsou ty stojny. Takže vysvícením té mezistěny tady vpravo vlastně se rozbalí dialog a já můžu zadat vlastně tím posuvníkem aktivovat rozdělení zadní stěny, takže se tam ten solid vzadu vlastně se předělí. Stejně tak to udělám s tou druhou mezistěnou, takže zase přehodím to vlastně na to, aby ten projekt byl aktivní. Tady jsou pak vidět vlastně už řezy. A to samý udělám vlastně s touhletou pevnou policí, s tím mezidnem, takže zase toho mezidna dám rozdělení zadní stěny. Takže vidím, že už je to tady vlastně rozdělený i vodorovně. A vysvícením té niky vlastně, nebo tady vidím, jak se mi namnožily vlastně ty zadní stěny, která předtím nejdřív byla jenom jedna přes celý. A já si můžu vlastně teďka vybrat tu, kterou potřebuju. Takže chci, aby tady bylo volné místo. Takže vysvícením a zaškrtnutím žádné zadní stěny se vlastně ten prvek odmaže. Hlavně dostanu ty rozměry těch sousedních do nářezových plánů. A jsou to menší kusy, takže určitě nějaká lepší výtěžnost. Takže to jenom k zadním stěnám. Tak, takže pokud budu chtít ještě upravit teďka tu stojnu, vlastně třeba posunout doleva, zvětšit, změnit rozměr prostě ty niky, tak je to samozřejmě možný. Aby se mi to posouvalo společně s tou spárou, tak je potřeba tady nahoře zaškrtnout posuvník společně posunout. A teďka už můžu zadat vlastně parametr u té mezistěny, že chci třeba, aby ta světlost vlevo byla třeba 550. A vidím, že se mi to takhle posouvá vlastně i s tou spárou. Pokud bych neměl zaškrtlý to společně posunout, tak se mi šoupne vlastně jenom ta stojna, ale ta spára na těch výškách zůstane nezměněná. Takže určitě je potřeba, nebo pokud to tak chci, tak je dobrý to samozřejmě zaškrtnout. Takže to samý udělám třeba s tou pravou mezistěnou, kdy zase rozbalím dialog a upravím si světlou šířku vpravo třeba na zase 550, ať je to symetrický.
Takže teď vlastně ten systém přepočítává to kování. Pokud by tam došlo k nějaký změně, která ovlivní výběr toho kování, tak vyskočí nějaká hláška. Takže takhle bych měl hotovou komodu. Potom samozřejmě můžu zase klasicky přidat nějaký kolíkový spoje. Zase upravit parametry těch kolíků pro ty jednotlivé dílce, jak vypadají ty sestavy, třeba na dva kolíky a teda a teda. To je vlastně, to už člověk musí upravit podle toho, jakou zvyklost v té výrobě má. Takže výsledek si zase můžu uložit. Přidat projektu. Dejme tomu nějaký televizní stolek. Tak, zase pro zajímavost si můžu vyexportovat PDF-ko. Tady si zaškrtnu, které věci mě zajímají. Takže pokud třeba nepoužívám čárové kódy a nechci tam obrázky na těch artiklů, nepotřebuju informace k plánování, v podstatě jediný, co mě zajímá, jsou výrobní výkresy, tak si můžu omezit tu nabídku, aby to PDF nebylo tak obsáhlý, dám si ho stáhnout. Tak, už má vlastně zase dokumentaci, která obsahuje všechny ty informace, objednávkové kódy, přířezy a výrobní výkresy. Optání čílek a tedy prostě kompletní dokumentace. Takže další, co zkusíme, naplánovat takovou jednoduchou koupelnovou skřínku s použitím stupínku SpaceTab s úložným prostorem a do horní části bychom použili zásuvku s výřezem U, která vlastně umí obejít sifon od umyvadla. Takže nastavíme si zase rozměry korpusu, že v základním nastavení vpravo nahoře nastavíme vejšku třeba na nějakou o něco vyšší než kuchyňskou. Musíme počítat s tím, že ta vejška už je vlastně i včetně toho stupínku SpaceTab. Šířka je, dejme tomu, 900 použijeme. Hloubku můžeme o něco zvětšit, klidně na 600. Pak jsou parametry, jako materiál, odskoky, mezery, odčílek, k boku vlastně naložení. Takže to upravíme podle potřeby. Zadní stěnu můžeme buď nechat takhle naloženou, nebo samozřejmě můžeme změnit na to, co potřebujeme. Vždycky podle toho, co ten systém ukazuje a co se nám hodí. Takže já dám třeba vložený záda, to je celku jedno. Tak, nastavíme si vlastně nějaký spáry, takže z záložky vzhled a uspořádání natáhneme horizontální mezery, takže nahoře bychom měli jednu zásuvku, dole pro ten SpaceTab a mezi bude další šuple. Potom nastavíme vlastně vejšky, zadáme, takže maximum je nějakých 250 pro SpaceTab, takže můžeme o něco nižší, třeba 230 mm, a horní zásuvka pro to účko, to bych udělal o něco vyšší, třeba nějakých 260, můžeme to samozřejmě později upravit. Tak, teď už můžeme v podstatě tahat kování, takže v záložce kování, v záložce box systémy najdeme SpaceTab, takže přetáhneme ho na spodní zásuvku,
To je nějaké hlášení k výrobě nebo k použití toho spacestepu. Vybereme systém, takže dáme Arrivobox v bílé barvě. Tady jsou důležitý vlastně vybrat tvar toho soklu, takže buď ten sokl může být vepředu slícovaný s ostatníma čílkama, nebo může být takhle zalomený, což je vlastně relativně komplikovanější na výrobu toho čela, nicméně technicky to možný je, anebo klasika s odskočením, kdy celý ten space step, ten stupínek je vlastně utopený proti čelní ploše. My dáme tu nejjednodušší variantu výrobně. Odskočení jde nastavit, o kolik milimetrů vlastně má být utopený to spodní čelo. Dáme třeba 50 mm. A další parametr je, jestli budeme používat nastavitelné nožičky, takové ty, co jsou v hraně v bokách zavrtané. Pokud ano, zvolíme ano, určitě bych doporučil nějakou rektifikaci a o kolik milimetrů. O tenhle parametr nám vlastně ten systém zmenší bok, ten rozměr fyzicky toho dílce. Takže potvrdíme a jdeme další. Pak vybereme vlastně dílku pojezdu, na kterým ten space to bude jezdit, takže dáme tu delší, ať je tam víc prostoru. A síla desky, která se doporučuje z nějaký překližky vyrábět, necháme klidně těch 21. Můžeme, pokud víme, že máme jinou překližku, třeba 25, dáme 25. Další potom dáme výšku bočnice. Vidíme, že se nám tady vejde i káčko, takže proč ho nevyužít. Pak je tam vlastně distanční lišta, která je pod pojezdem, takže buď ji můžeme vyrobit z nějakého masivního hranolku, anebo koupit hotovou takový plastový výlisek i s připravenýma otvorama. Takže dáme tu jednodušší variantu a stabilizaci čela můžeme nechat. A technologie pohybu, jak ten stupínek budeme otvírat, jestli za nějakou skrytou úchytku, pak třeba Blue Motion, anebo na máčknutí typon Blue Motion. Takže zvolíme třeba typon Blue Motion. A ten systém nám už sem dosype to kování. Tak, takže potom v praxi vlastně ten stupínek se vytáhne a na něj ten člověk si může stoupnout, případně dovnitř uložit nějaké předměty, který potřebuje méně často. Takže použijeme další, nebo natáhneme tam další kování. Můžeme vzít něco, co mám už tady připraveného. Koukám, že bílou tady asi nemáme, takže si uděláme znova, respektive tady něco máme. Takže máme tam zásuvky a nahoru použijeme to účko. Tady pokud bychom věděli, že třeba ještě tam bude možnost ukládat, nebo že se tam budou ukládat nějaké menší předměty a ten zákazník by upřednostnil třeba nějakou úložnou plochu, tak určitě by se sem ještě vešla vnitřní zásuvka. Ale my jdeme po tom účku, takže přetáhneme a projdeme ten dialog. Přetáhli jsme teda zásuvku a vybíráme Merivobox, měli jsme ho v bílé barvě. A tady zvolíme vlastně zásuvku pod dřez a vybereme ten design, který se nám hodí. Takže zkusíme to Ečko s Rellingem. Tady potom zadáváme parametr šířky vlastně, jaká je mezi těma jednotlivýma dílcema. Takže v podstatě, pokud by to byla dřezová zásuvka, tak šířka toho škopku, pokud to umyvadlo by bylo posazení nahoře a dolů by procházel jenom sifon, tak zadáme vlastně ten prostor, řekněme, co největší. Takže můžeme zadat třeba kolem, respektive ten zbytek, aby jsme měli co největší, takže minimální mezeru, což tady nám máme propočítané nějakých 326, takže zadáme tu minimální mezeru, aby jsme získali co nejvíc prostoru.
a dynamická nosnost nám určitě bude stačit 40 kg. Hloubku můžeme maximálně využít, anebo si tam nechat rezervu třeba na nějaké kohoutky, hadičky, něco, nějaké instalace, takže můžeme dát třeba jenom 500. Eurošrouby určitě na pojezdy, montáž čela inzerta a technologie pohybu, tady už patrně by byla třeba úchytka, můžeme nechat Blue Motion. Krytka pro zadní stěnu, to je takový designový zákryt mezi railingem a bočnicí. Tak, takže takhle nám ten systém vlastně dosypal to šuple a skřínka je v podstatě hotová. Pokud bychom tam chtěli ještě doplnit tu vnitřní zásuvku, je to samozřejmě možný. Můžeme zkusit, jak by to vypadalo. Takže zase vybíráme Merivo Box barvu. Máme tam viz vnitřního uspořádání. A dejme tomu zase 500. A tohle už necháme převzít. Tak, takže ta zásuvka by šla posunout o kousek vejš. A v té spodní by byl uložený prostor zhruba kolem 20 cm. Je ještě možný posunout tu horní zásuvku. Samozřejmě to je vždycky po nějaký konzultaci nebo po tom, co musíte vědět, co ten zákazník bude ukládat. Je to pak možný udělat tady tím parametrem obsazení k hraně čela, kdy tam nastavíme třeba 20 mm a ten systém vlastně posune tokování o něco vejš, takže potom nabíde ten prostor na úkor toho horního. Ale to už je samozřejmě vždycky na konkrétní situaci. Takže takhle by byla skřínka hotová. Samozřejmě je zase možný doplnit nějaký konstrukční spojení. Určitě bych asi doporučil, pokud by ta skřínka byla samostatně stojící a to umyvadlo by bylo rovnou na tom, tak použít tu půdu jako průběžnou, aby vlastně byla zakrytá zhora. Výsledek si můžeme zase uložit, takže můžeme ho třeba přidat k nějakému projektu, koupelna. A přidat. A zase můžeme vyexportovat podklady, buď to v PDF-ku nebo v nějakých CAD-ovských datech, kdy tu skřínku ve 3D můžeme použít v nějakým externím softwaru. My si zkusíme tady zaškrtnout výrobní výkresy, vlastně těma checkboxama aktivuju věci, které půjdou do toho do toho PDF-ka. Takže pokud nepoužívám nebo nepotřebuji vidět obrázky toho jednotlivého kování, můžu si to PDF v podstatě osekat na to, co potřebuju. Takže pokud mě zajímají jenom výrobní výkresy, můžu si tu nabídku takhle omezit. Tak. A takhle mám vlastně nějaký náhled do té skříně. Tady jsou piska kování a výrobní výkresy na všechny komponenty. Tady parametr toho výřezu, osazení pojezdů dole. Vlastně to, co potřebujeme, vrtání čílek a tedy. Takže to by bylo asi k plánování space stepu a lůžkové zásuvky.